vás zdravíme s Honzíkem v Brawl Stars. Honzíku, pozdrav. Čaute lidi. A my už jsme v tom docela dobrý. Honzík je v tom dobrý. Já jsem ještě začátečník, ale taky mám docela dobrý. Honzík, ty má... 500krát lepší než on. Honzík teďka má Edgara, já mám Colta a má je takhle Lily. A podíváme se do inventáře prostě, jo, lidi. Jo, podívejte se mi velice rádi do inventáře. A teďka se mi podíváme my do inventáře, já mám takovýhle. Tady mám ten neequipnutý. A teďka si získávám si, můžu si screenshot, pane bože. Získávám si Ems a tady mám něco. Hele, bude otevíračka. Mám Superstar Drop. Superstar Dropu. Gemy. Star Drop. Rare Star Drop. A nějaký něco, nevím. Tak, lidi, my si jdeme zahrát to 5v5, teda Honzíku. Jo, počkejte, já jsem si podíval jenom moje věci. A což tak jdem na to. Tak jo. Ready, jako Lily. Tak, dneska to rozjedeme, Honzíku, viď? Dneska je porozíme, protože jsme dobrý tým. Tak. Stej sednu a bude to pohodlný a jdeme na to. Počítaj nás tady tolik. Pane bože. Proč? Vy jste 3 bratři. Já nevím, kdo je kdo. Já nevím. A já jsem chcípnul. Říkejme, jestli chcípneš nebo ne. Chcípnul jsem. Vy jste tady normálně 3 bratři. Kráso. 3 bratři. O můj bože, umírám. Jo, umíráš, my tě spektujeme s divákama. Já jsem už živej. A nebo že jsem se nevšiml lidi. Musíme to varovat. Ježišmarja. Už tam šlapu. Pane bože. Kokos, já umřu rychle. Já už tady screenshot, jak sledujeme Honzíka, jo. Tomu potom pošlu, jo. Lidi. Počkej. Lidi, a dneska to. Co ještě budeme dělat, Honzíku? Tady se podíváme, co tady nemám. Něco. Nemám. Už tak. Počkej, to viděl jsem. Lidi, promiňte, musel jsem na chvilku oběhnout. Honzíku! Je vypnutý na Discordu, lidi, víte. Honzíku! Tak tohle by bylo pro tohle video všecko. Já se loučím i za Honzíka, i za mě. Čus.
Čuf.